Takže čau, dívejte do dalšího videa a dneska tady máme zase Brawl Stars a minule jsem plnil quest za Leona a je to docela jsem jako postoupil, protože už mi chybí jedna víra, kterou jsem minule nemohl dát a taky jsem měl otevřel teďka Big Box, který jsem teďka otevřít. Nic, tam nic není. Zas. Kdy už mě něco padne aspoň, mě nikdy nic nepadne, jo tady ten. Skin, jasně. Takže. Já teďka se zase podívám na ty módy a byl tam ale ještě nějaký ten quest, že mám v showdownu duech, jo, tohle. Že to mám jako heal něco, nějakých 80 tisíc nebo něco takového. Takže by to chtělo se pak hodně, až to jako to děláme, tak si vzít třeba poka a hodně se jako healovat, víte co, prostě hodně healovat. Au, já si radši jako odejdu, protože jdem kempit. Nerašuj mě furt, jsi otravná jak... Já mezi, naschle. Naschle danou. Říkám naschle, tak běž. André mě tady honí. Au, pomoc, André! André! Au, můžete mě už přestat? Na pokoji mě nechat. Mě tady zabili celou mapu. Celou hru. Jestli tady někdo je, tak jsem teďka docela uzavřený. No, ne. Tak já jsem mrtvej. Nechoď tam! Nechoď tam! Komu, co děláš? Co děláš? Nic neskoušej. Furt 4 týmy, takže by to ještě pořád chtělo kempit, protože nemám nic. Takže jdem asi kempit někam, pokud tady ještě nebude nějaký keř. Yes, tady třeba. Jdem kempit. Aspoň já. Tamhle ten keř, ten chci obsadit. Yes, tady mě útočit. Tak. Tady už asi moc nejsme vítaný, ale tak co. Nice, yes, náš tým někoho zabil. Yes, tady se nějaká bitva hraje. Tak já se k vám připojím. 3 týmy zbývají, nice. Yes, 2 týmy, yes, konečně jsem to dal. Tady jsou kávo, když tak. Jo takhle, tak to jsou takový ty podřadný týpce. Až na to, až na tu sedy, tak to je docela pohoda. To jsme možná i mohli vyhrát, ale nejsem si tím moc... No, nevím. Já se teďka už nespavne ta Sandy, tak... Jo, dobrý, nice. Já ho dala na 2 rády. Tak. Nice, máme teďka ten quest. Jsem to udělal. Těch jíl a potřebuju 50 tisíc ještě se vyjílovat, to znamená, že se beru Poka, kde pak je náš hrdina Poko. Tady. Tak. A jdem zase hrát. Teď se teda potřebuju vyjílovat co nejvíc zápéček, takže rychle jdu prostě se do někoho nahitovat a vyjílovat prostě jízdy. Co útinu hlavně, útiníčku. Útinu. Yes, děkuju za, děkuju. Tak to už je nějak moc. Co dělá? Jo, jestli... Kdyby jí dal prostě krona blízko, tak to by kámo nebyla asi moc pro. Aha, no, to jsme. Ale skoro jsme vlastně. Petřu ten míl hrozně, takže Petřu si nabít útinu. Ten vstředu je teda taky geniální nápad. Wow, kdyby ten El Primo nevystoupil a já bych nevěděl, že tam je, tak by mě třeba zabila. Nebo hodně jako by mě poškodil minimálně. Ale zabil by mě, protože já nic nedávám. Yes. Šelin, kámo, šelino, ty jsi šalina.
Easy. Nice, první místo teda. A teď jsem dal hodně, já jsem teďka healoval. No. 6 000. Co to je, jako... Aha, já mám ještě za úkol healovat se s Pokem v dalších těch, takže to bude taky teda ještě jako zajímavý. Ale já nechápu, jako jak se mám healovat, jako sám sebe, nebo jako... Nechápu trochu. Pojď, nahituj mě, dělej, nahituj mě. Kamo, dělej, nahituj mě. Aspoň trochu. Nahituj mě. Děkuju. Ještě. Ještě. Děkuju. Teďka vyhýlu 2500 APček. Je další heal. Děkuju. Ještě já jsem trochu jako zase nahýlu. Nice, díky, díky, díky. Ještě počkej chvíle, počkej, počkej, počkej. Můj teammate zemřel, tak to teďka nebudu nějak hrotit. Ale chtělo by to, kamo, co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Neskoušejte tady nic na mě. Neskoušejte nic na mě. Mě tady zkoušej něco. Pryč, budeš můj štít. Ubo, de, 11. Tak to ani náhodou, jako. Ani náhodou. Ti říkám. Ty vlastně jim kámoše můžu dílovat. Jak je teďka moc došlo, jako. Tak teď to betřu v omají džítě. No tak já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej, můj teammate ne, takže pohoda. Baba pro. Už kámo to dáme spolu nějak, ne? Já zase budu healovat, ty jenom poběžíš, budem takovej jak z Team Fortress 2, Medic a Heavy, něco takového. Nevím, jestli teďka proč jsem dal ten, tu ultimu, ale nevím. Nice, tak kolik jsem teďka vyhýloval? 10 tisíc? 13, to je dobrý, to je dobrý. To se mi docela hodí. Těch 10 tisíc, pohodička, pohodička. Takže teď hlavně healovat. Nezajímají mě teďka nějaké pohárky, to prostě víte, co to je. Bů, nuda. Já potřebuji hlavně healy. Protože je mrtvá. A schlo. Takže, když se tady hodně powerkillů, abych se mohl víc healovat. Dobrý, nevyžerá mě to. Bůh. Au, zdola. Tak pojď, healuj, healuj, healuj. Děkuju, Poko. Pokudoko. Jsi má ten, jak se to jmenuje, ten zpomalovací, tak jsem asi mrtvej. A, healujem zase, healujem, healujem, healujem. No, nahytuj mě, ještě mě nahytuj, ještě mě nahytuj, děkuju. Ne, tak to už, ne, to už se mě nelíbí, to už se mě hluboce nelíbí. Takhle vyhýluju, děkuju. Jo, náš teammate zemřel, takže tady ho schovám do keře. Herem. Tady s těma powercubama to funguje jako s XPčkama v Minecraftu, prostě když zemřete, tak vám vypadne polovina XPček, tady když zemřete, tak vám vypadne polovina powercubu. Jakoby. Tady nikdo není. To je nějaký zvláštní, protože jsou tři týmy a nikoho tu nemůžu jako nahmatat. Víte co? Krouk nějaký tady. Pojď, najdu mě aspoň trochu. No, kde jsou všichni? Tak to jsem nechtěl. To jsem zas nechtěl tolik, jako. Děkuju, ale jako... Kamu, skrý se, ne, Ježíšu. Já jsem ho ani jednou netrefil, jako vážně. Ne, já jsem se nestihl vyhýlovat, aspoň bych měl trochu víc. Sakra, někdo mě napsal. Šestnáct tisíc, no. Jako, nic moc, ale dobře. Třeba budu mít ještě dneska 21. rank na to, kdo ví. Tady ty pečky, potřebuji si trochu jako to. Nabít ultinu? Ne, tak ty mě ale ne zase jako.
to zase jako tak akutní. Nice, sorry, že jsem to teďka jako vystřihnul trochu, ale jako to, ale teď se tady něco semlalo. Ale máme tady už jako top 3, já jsem tady teďka zemřel, ale teď jsem se dobře docela vyhýloval. Takže celá pohoda s tím. Hlavně potřebuji ty, jak se to jmenuje, healy, jakoby, hlavně ty útiny prostě. Tu útinu a potřebuji mě teďka někdo nahitovat. Nahituj mě, dělej, nahituj mě. Kolo, to proč zdrháš? Teď tak ty mě třeba nahituj, nahituj mě, dělej. Dělej. Ještě. Ještě. Díky. Uj, co ti fakt nevšimli. Kamo, pojď top 2, top 2. Yes. Top 2, no, ještě se trochu můžu vyhýlovat, jo? No, ještě to, já se potřebuju. Helpujte! Tak nic, škoda. Ale jak je smutný, ne, ten, ale druhý místo, nice. Kamu, už mám heal 8000 points, ale už mě chybí jenom 7 pohárků, takže druhý místo a mám puka na 21. ranku. Což je docela jako neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. To je ten druhý. Už víme. Dobrý den, paní Piperová. Ne, tak tebe ale nechci potkat. A tebe taky ne. Už, naschle. Končíš. Aha, on je náš ten Piper vlastně. To je špatný, to je špatný. To je blbý, protože jsem chtěl spíš jako na blízko, ale tak jako... Teammatey si nevybírám, takže... Pracuju s kýmkoliv. Skoro jsem chtěl tady vbouchnout ty miny, ale ono to nejde. Ne, tak to už ne, to už není sranda, to už není kámo sranda třeba vůbec. To není třeba vůbec srandovní jako, ale docela jsem je nahitoval a zase jsem se vyhýloval, za což jsem hodně rád, děkuji hoši. Co to je? Jo, už vím, co to je. Nice. Pěkně. Teď se vytřím zase. Aby mě někdo nabombil trochu. Děkuju. A mě trochu nahytu ještě. Ještě mě trochu, ty třeba, Pepirino. Ne, ty máš 13 power cube, tak to ne. Od tebe to fakt jako nechci. Jo, ona zemře. Třeba takhle od bulu, aby to chtěl, no. Kámo, co to bylo? Já toho to semlelo a pak jsem tam vlesl já na tu minu. Takže ten bow má vlastně dva kde navíc. A on ještě žije? Jo, žije ještě. Já si potřebuji vyhýlovat, abych mohl ještě vyhýlovat toho svého teammatea. Pojď. Nice, dobrý heal. 4000 navíc se hodí, děkuju. 5000 navíc. Nádhera. No tak my jsme tady teďka snad ten nejslabší kout, co existuje. No jasně, odlítí. Kam kdyby aspoň odlítla! To by se možná ještě mohli být druhý. Ne, ještě jedno, prosím. No tak to už nastíháme, tak nic. Doufám, že se nám tady to video líbilo. No i když... Pojď ještě jedno. Zbývá 4000 healů, takže... Vlastně jednou vyhrnu sebe a teammate a mám to, takže pojď ještě jednou. Ještě třeba druhý místo, kde jsme dali úplně nádhera. Měl bych poka na 21. Měl bych tady to jako quest. Bylo by to úplně nádherně, ještě bych možná mohl otevřít tu rewardu, nebo co to je. Nemusel bych to zase dělat v příštím díle. Pojď, tebe zabiju. Děkuju. Tebe takhle si nahytuju a pojď nějak uber tady.
bude mít málo, tak to použiju. Je to Daryl, tak ježiši. Jde od nás na rachle teďka. Ježiši. No jasně, jak jsem to říkal. Nice. A jdem narašují, pojď jí narašovat, kámo. Nice, yes, 4000. Mám pocit, že už to máme, ale tak víš co, radši. No, ne, jí zbylo 400, já jsem jí nemohl dodělat. To je smůla. Šmůla, to je šmůla. Nice. Pojď, pěkný kombo jsme jí teďka dali, jo, děkuju. Bylo to chodná, jakoby. A pojď. Viděli jí nějak. Jo, ne. Ne. Ne, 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 nespawnuj se. Tak nic. Tak jsme asi prohráli. Druhý místo mít nebude. Ale že by. Oh, jo. Nice. To mě třeba teď vůbec nezajímá, že jsme zemřeli, ale děkuju moc. Tam se to zrovna. A máme ten quest a ještě k tomu 21. rank. A takže, kam, 1000, 1010, prostě, to je. 3 rewardy. Bravo box, big box a mega box, tak jdem otevírat teda. Takže nic, to bylo celé jako to. Posuneme se o jednu příčku nahoru, takže 51 coinů, 8-bit, Frank. A Ems. Teď já si zakrýmu toto čísla, abych to neviděl, protože mě to fakt jako zajímá. Nice, nevidím to, takže bylo 10, brok 11, B 18, tam 31, max 40. Kamo! LOL! Kamo, to co? Kámo, já jsem přísám, že jsem neviděl ty čísla. A, právě jsem si vypnul mobil. Tak. To je fakt čekovnej, to jo. Jsem si to chtěl vyscreenshotovat, ale jsem si vypnul mobil.